Dobrý večer, dámy a pánové. Začíná další díl pořadu v souvislostech vedle politických turbulencí, taky živelních pohrom, výkyvu počasí, které jsme řešili v posledních týdnech a měsících. Zbývá jedno téma, které je podle i aktuálních průzkumů veřejného mínění pro vás velmi důležité a to je rodina. O té budu mluvit s předsedkyní České demografické společnosti Jitkou Richtaříkovou. Já vás tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní profesorko, podle toho, co vzešlo i z posledního sčítání lidu, tak pro lidi je rodina velmi důležitá, ale zároveň jim nevadí Čechům, rozvádět se a jenom málo z nich se rozhoduje automaticky, že do manželství vstoupí. Odkud se bere ten paradox podle vás? Takhle, já bych to ještě upřesnila. Možná, že lidé pod pojmem rodina chápou to mít děti a už vlastně dál nepřemýšlí nad tím, v jakém kontextu. To znamená, jestli to budou mít v rámci sňatku nebo v rámci nesezdaného soužití nebo i může být tedy osamělý rodič, který se rozhodne, že chce mít děti a ne nepotřebuje k tomu partnera. Takže i nám, nejen ze sčítání z výběrových šetření, vychází, že lidé v České republice chtějí mít děti, dokonce říkají, že chtějí mít dvě děti, které nemají, protože vlastně v České republice, jak my v demografii říkáme, v průměru na jednu ženu připadá 1,4 desetiny živě narozeného dítěte a zatím je tady nastolen klesající trend. Ale na druhou stranu, já bych třeba někteří sociologové mluví o krizi rodiny a podobně. Já bych tom zase krizi rodiny tak úplně neviděla, protože dneska se lidé dožívají delšího věku. Ale těch dětí ubývá, sama to říkáte. Je to tím, že je i když, když se ptáte mladých lidí, myslím, v sociologických sondách, tak se děti nezříkají nakonec je, ma, nemají nebo je mají velmi pozdě. Je to tím, že to neplánují, nebo spíš, že si nechtějí ten život komplikovat, nebo prostě pak už je najednou pozdě. Já si myslím, že na tom hrají roli všechny ty faktory, které jste vyjmenovala, ale přece jenom je rozdíl v Evropě dneska mezi severem a západem na jedné straně, střední Evropou a jižní Evropou na straně druhé. To znamená, že třeba v západní a severní Evropě přece jenom ten průměr se blíží těm dvěma dětem. Modelem je v tom Francie a nejsou to jenom imigranti, kteří k tomu přispívají. To znamená, ve Francii se rodí v průměru dvě živě narozené děti na jednu ženu, ale je to i tou společností, jaké nastaví podmínky pro tu rodinu. A když se vrátím tedy k situaci v České republice, tak my jsme něco z toho západního chování převzali. Co třeba? Třeba jsme převzali děti narozené mimo manželství. To znamená, že před listopadem méně než 10% dětí se rodilo mimo manželství. Dneska podle posledních dat Českého statistického úřadu je to už 45%. Jenže já si myslím, že u nás ty takzvané kulturní rámce, nechci mluvit o morálce, je trochu jiná. To znamená, že v té Skandinávii nebo na tom západě, nebo zejména v té Francii, je to ošetřeno, že třeba lidé neuzavírají sňatek, ale uzavírají různé druhy smluv, které je zavazují. I ta kultura je možná trochu jiná, že oba rodiče cítí zodpovědnost za to dítě. Kdežto u nás těch 45 dětí, které se dneska rodí mimo manželství, jsou především děti pouze prvního pořadí. To znamená, že já jako demograf si myslím, že to bude přispívat k budoucnosti, že těch dětí celkem bude méně, protože budeme mít jenom děti, tedy když už je budeme mít, tak prvního pořadí. A dál si myslím, že vlastně, protože se to především týká žen s nižším vzděláním. Kde zase my víme z dalších šetření, že tam je větší riziko, větší pravděpodobnost, že ten partner je méně stabilní, je více ohrožen nezaměstnaností, čili je takový rizikovější. To znamená, ta žena se stane osamělou matkou a vlastně už další dítě mít nebude. nemůže. Je vlastně, z, materiálních důvodů. z materiálních důvodů. Když se mluví o prorodinné politice státu, je ta současná podle vás vstřícná zakládání rodin, ať už, jak se říká, s těmi papíry manželskými nebo ne? Na to existují rozporuplné názory. Já řeknu názor můj. Já si myslím, že ani dnešní rodinná politika v České republice příliš vstřícná není. Protože já si myslím, že chceli si jednotlivec nebo pár založit rodinu, tak musí mít možnost volby, a volby ve smyslu, že pakliže pak, mají jedno až dvě děti, tak se nepropadnou do nějaké finanční pasti. A Nepropadnou se do finanční pasti, jestliže budou mít možnost volby, že třeba budou chudí a bude pracovat pouze jeden, nebo budou pracovat oba, ale potom budou mít možnost e, nabídky předškolních, kvalitních, dostupných školky. školky. Vlastně e, ta společnost tady se na jedné straně chlubí tím, že máme jednu z nejdelších mateřských a rodičovských dovolení, což je pravda. Ale není to až tak podstatné, ale, podle vás. ale e, není to zas tak příliš placené. E, to znamená, finančně e, ta žena, která vlastně na, tom, na těchto dovoleních zůstává, nedostává svoji plnou mzdu a vlastně ztrácí ve své profesi, potom bude ztrácet, pokud jde o její důchod a podobně. Eventuálně vy jste tady zmiňovala rozvodovost, že jo, u nás. E, bych řekla, že sice je pravda, že v České republice rozvodovost je, patří k těm vyšším v Evropě, ale já bych řekla, že to už je naše takové tradiční chování. Už České za první, tradiční ano, chování? Ano, již za první republiky České země patřily k populacím, kde ta rozvodovost byla, ona byla nízká v porovnání s, s dneškem, že jo? ale byla v rámci Evropy vyšší. Po druhé světové válce vlastně e, v 50. letech, dejme tomu, byla velmi vysoká v rámci Evropy. A dneska jsme tak lehce nadprůměrní, takže ono záleží, co s čím, kdo srovnává, ale v zásadě patříme, v podstatě se rozvádí dneska kolem 45% manželství. Přiblížili jsme se téměř 50%, dneska se to nepatrně snižuje. A čím to je, že Češi jsou v té rozhodovosti už dlouhodobě napřed? Jaké třeba uvádějí důvody? no, důvody se zjišťují, ale to je prostě zajímavé, tam je prostě buď neudáno, anebo nesoulad povah. Ono to je trochu... To žetovné. stačí. Ano. To právě záleží na tom advokátovi a je trochu žertovné, protože my můžeme sledovat rozvody podle délky trvání manželství. A když si vezmete, že máte třeba délku trvání manželství 15 let a po 15 letech se lidé rozvádějí vzhledem k nesouladu povah, tak je to teda trochu, trochu zvláštní. Takže on se tam nějaký důvod jako vymyslí. Ale já si myslím, abych se vrátila k té tradici, že možná určitou úlohou v tom hrálo to, že česká společnost nebyla nikdy příliš nábožensky založená. I když se třeba lidé hlásili k náboženskému vyznání, tak ten praktický život byl trochu o něčem jiném, čili tady nebyly. Už ani ne, za první republiky, vlastně když vzniklo Československo, tak na území českých zemí byl už umožněn dokonce rozvod i pro katolíky. Takže tady vlastně takovéto rozvodové klima, kdybychom to nazvali, nebylo nepříznivé, nebylo, nebylo tak odsuzující. A možná, že za toho socialismu k tomu i přispělo to, že vlastně oba pracovali, tak ta žena byla v podstatě oproti ostatní Evropě více nezávislá, emancipovanější. emancipovanější. Takže e, vlastně to přispívalo právě k té vyšší rozhodovosti v těch 50. a 60. letech. A myslíte si, pokud jsme se bavili o tom, že to nemají rodiny jednoduché, když se rozhodují, jestli pracovat nebo kdo z páru, že v tomto případě to víc odnášejí ženy? Že nejsou školky, nejsou jesle, je málo pružných pracovních úvazků a tak dále? Já teda osobně si myslím, že to je takto rozhodně, protože já si myslím, že lidé mají mít možnost volby a vlastně a nebýt v pasti. To znamená, jestliže ta žena se dostane do situace, že nejsou nej, nej jesle, není školka, je finančně zcela závislá tedy na tom partnerovi. takže si myslím, že ta situace v tomhle směru je velmi nešťastná. A my se tady bavíme o dětech, bavíme se o ženách v produktivním věku, ale ono potom taky samozřejmě nedílnou součástí a stále větší budou seniori společnosti v Česku a také v celé střední a západní Evropě. Jak je na tom česká společnost ve vztahu ke starším lidem? No, já bych to rozdělala... si, že bude těch lidí čím dál víc. Já bych to rozdělila právě do dvou takových problémů bývalé socialistické země mají ve směs nízkou plodnost. To znamená, procentuálně ten podíl seniorů tady naroste nejrychleji z celé Evropy. To znamená, z dnešních, dejme 15-16% na více jak o něco přes 30%, baví, bavíme-li se o lidech ve věku 65 a více let. E, to je jedna věc. E, na tom západě ten nárůst bude pomalejší, on bude všude ale problém já bych viděla v těch postsocialistických zemích v tom, že ten nárůst bude velmi rychlý. A ten druhý bod, který bych chtěla zmínit, existují taková zase mezinárodní šetření o postojích k seniorům. A vlastně ono se ukazuje, že ty bývalé socialistické země, včetně České republiky, mají vůči seniorům velmi negativní postoj. To znamená, berou práci mladých, jsou neproduktivní, jsou zátěží pro společnost a myslím si, že tomu i přispívá to, že vlastně to demografické stárnutí, což my definujeme jako zvyšování podílu osob ve věku 65, plus, vlastně se bere jako problém je to demografická krize. když to my v demografii říkám, že to je úspěch lidstva, že se podařilo tedy prodloužit lidský věk, ale on se neprodlužuje jenom lidský věk, on se prodlužuje délka života ve zdraví, kdy můžeme být produktivní. Ano, kdy můžeme být produktivní, takže já si myslím, že třeba východisko z toho je spíše Motivovat lidi k tomu, aby pracovali déle, aby se jim to vyplatilo. A na druhou stranu zase uznávám, že jsou určité profese, kde to nejde. A aby lidé měli tedy volbu, ano, budu do důchodu teď, budu ho mít nižší, anebo budu pracovat mnohem déle, pakliže budu mít nějaké zaměstnání, které se ženu a pak budu mít důchod větší. Já si myslím, že problém je ten, že tady ano, teďka prodloužíme takhle odchod do důchodu všem, ale chybí to vysvětlování a hlavně znovu opakuju ta možnost volby. A když už starší člověk je skutečně třeba v takovém stavu, že už nemůže pracovat a musí se o něj někdo starat, jsou Češi ochotní starat se o své příbuzné, No, nemyslím, že bych vám já, třeba... roz... já rozumím otázce, ale já si myslím, že tady je možná trochu rozpor, co si myslí rodiče a co si myslí jejich děti. Já si spíš myslím, že možná rodiče více očekávají, že děti se o ně budou starat, když to děti spíše si myslí, že nikoliv. Na to jsou totiž otázky v těch šetřeních, jako myslíte si, že péče o seniory je spíše věcí rodiny nebo spíše věcí státu nebo úplně věcí rodiny nebo úplně věcí státu, takže v tom, v tom jsou trochu rozpory. Ale já bych to zase viděla, je to můj osobní názor, že člověk by měl být za sebe, zodpovídat, snažit se tedy, aby nebyl na obtíž tedy nikomu a měl mít tedy možnost třeba služeb do domácnosti a tak dále. Teď nemusíme budovat domy pro seniory, ale můžeme umožnit žít, žít, žít lidem ve vlastních podnikách. Jitka Richtaříková, profesorka předsedkyně České demografické společnosti, byla hostem dnešního pořadu v souvislostech. Díky za to, nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Loučím se i s vámi a přeju vám pěkné slunečné dny.